先给你买了。嗯嗯嗯 tady Rodav a já vás srdečně vítám u nového videa. Vítám vás u Přečtena, na které jsem se strašně moc těšila, protože tu mám opravdu takovou zajímavou směsici knížek. A já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Ještě na začátek řeknu, že teďka jsem se sečtením poměrně dost rozjela. A to vám potom ukážu na konci videa, jo? Ale v podstatě knížka, kterou čtu jako další, Romeo a Julia s osvětimi, tak já ji mám skoro už dočtenou, takže načítám už do dalšího přečtená a musím říct, že mi teďka ty knížky opravdu pohltily a dokonce se už i koukám na horory, takže sbírám materiál, dobojíme se rádi a mám ze sebe radost, že jsem se takhle pustila do všeho, do čeho jsem tak dlouhou dobu chtěla. Trvalo mi to, ale lepší pozdě než nikdy. Tak, ale my už se pojďme pustit do dnešního videa, do dnešního přečtena. A co se týká knížek, tak v podstatě tu mám tři trolary a dvě vyvražďovačky z toho, což si myslím, že je úplně super skore. A potom jednu takovou. Intelektuální záležitost. Vezmu to tak, jak vždycky, to znamená po pořádku, podle pořadí, jak jsem a, knížky četla. A jako první tu máme Murder Trending, a, což je knížka, která v originále vyšla v roce 2018 pod názvem Murder Trending a v Česku vyšla u nakladatelství Alpres v roce 2019. Má celkem 303 stran. Na Goodreads má 3,78 uh, při 6,920 hodnocení, což je docela dost. A na databázi knih má 78% a hodnotilo ji 26 uživatelů. Tahle knížka uh, určitě bych ji chtěla zdůraznit, tak nějak jako vyzdvihnout, hlavně kvůli tomu, že to je survival a vyvražďovačka. Není to úplně typická survival, uh, je to spíš taková teenagerovská lomítko, trošičku dětská survival. K tomu se ještě dostanu, ale jako jo, survival to je. Sice taková jemnější, ordechovější, ale pokud je tu někdo mezi vámi, jakože si myslím, že jo, protože mě sleduje spousta lidí skrz horory, tak pokud jsou mezi vámi tací, kteří mají rádi prostě survival záležitosti, tak Murdo Trending můžu doporučit, akorát je prostě potřeba počítat s tím, že je to taková jemnější survival cílená právě na ty uh, teenagery. Knížka ode mě má čtyři hvězdičky a uh, co se týká námětu, tak tu máme hlavní hrdinku D, která se jednoho dne probudí z uh, bezvědomí na podlaze, na podlaze uh, v nějakém skladišti a zjišťuje, že se stala součástí Murder Trending. Co to Murder Trending je? Murder Trending je, já bych řekla, že sice je to i aplikace, ale všechno to pramení z toho, že to je reality show. Uh, reality show, uh, kde se ocitáme na ostrově, na nějakém prostě odříznutém ostrově, kde jsou uh, odsouzenci vězni odsouzení k trestu smrti. Tak. No. A právě je to reality show, která je promítána takhle prostě vysílána do světa a lidé u sebe právě mají tu aplikaci, přes kterou to můžou sledovat, přes kterou třeba můžou uzavírat sázky. Ten murder training opravdu ovládl svět, protože existují různé fankluby, různé předměty k zakoupení, ať už, že fandíte prostě nějakému vrahovi, který se tam třeba drží hodně dlouhou dobu, a nebo samozřejmě fankluby mají i zabijáci, protože tady jsou speciálně vyškoleni zabijáci. A jsou to v podstatě celebrity pro ty lidi. A každý z těch vrahů má specifický styl zabíjení, což se mi strašně moc líbilo a opravdu je to super vymyšlené. Trošinku bych klidně i viděla podobnost s Hunger Games v něčem, ale taky tady vidím třeba podobnost s Oči Protože filmy očista jsou za mě úplně skvělé, a, a mají v sobě takový ten přesah psychologický zamyšlení se nad společností, že to prostě jenom nejsou horory, kde jde o to vraždění, o to napětí ale uh, miluju horory, které právě vás vedou potom k nějakému zamyšlení se nad určitým tématem, což samozřejmě není jenom očistá, je to hororu daleko víc, třeba mi teď napadá ještě Voodoo Redder, což má podle mě taky obrovský přesah, nebo vlastně přesah mají i ti mučedníci, jo, určitě, to se nemůže tomu filmu uh, vzít. Uh, nicméně uh, tady ten přesah je trošku podobný uh, pro mě očistě, protože očistá, tak tam jde o to, že máte, to jsou teda filmy, jo, uh, jeden den v roce, kdy jsou povoleny všechny zločiny. Můžete znásilňovat, můžete zabíjet, prostě jednu noc v roce je všechno dovoleno. A zaprvé se takto ta společnost vozovky vyčistí od takových těch bezdomovců a tak dále, prostě sociálně slabých lidí, takže pro ten systém je to v něčem vlastně výhodné. A oni taky spolehají na to, ti někde nahoře politici a představitelé státu, že když v tu jednu noc dovolí cokoliv, tak uh, oni počítají s tím, že ten člověk, který v sobě to zlo má, tak se během té jedné noci vybije. A potom už dá pokoj, jo? Potom už prostě po zbytek toho roku seká latinu, protože ví, že se to nesmí, ale zároveň tu jednu noc může jakoby tak pustit ten plyn a může dělat, to, co chce. Takže je to velice zajímavá jako celkově myšlenka, o které bychom se mohli bavit zase hrozně moc dlouho. Ale když to stáhnu na tady, tuhle knižku, tak murder trending zase spočívá v tom, že jasně, i když je to hrozné, tak je to zábava pro ty lidi. Je to prostě baví sledovat, kdo z těch zločinců se na tom ostává ostrově udrží déle, ale zároveň je to pro ně takový strašák, protože oni na vlastní oči vidí, co se stane, když se dopustí nějakého vážného zločinu? Jo, Takže je to pro ně zároveň uh, takové to odstrašující. Že na jednu stranu zábava, uzavírám sásky, zajímám, někdo umře dřív, zajímám, nějaký tam zabiják použije zase nějakou svoji metodu, ale pozor, vím, že musím být hodný, protože tohle přece nechci zažít na vlastní kůži. Takže ten murder trending má i tady tenhle přesah, že v podstatě tu uh, společnost má nějakým způsobem, varovat, pozor, styčený prst, chápeme se. No, každopádně zpátky k naší hlavní hrdince. Dí se teda stává součástí této reality show, protože je obviněna z vraždy, ale ona tu vraždu nespáchala. Nebo aspoň to nám tvrdí. Takže je tam v podstatě omylem, dá se říct. A ta knížka tak nějak... Uh, popisuje, jak prostě ta Dee na tom ostrově přežívá, jak si tam třeba vytvoří nějaké kamarády a potom celá ta skupinka tam rozkrývá spoustu tajemství. No a to je možná trošičku to, co je mi líto na téhle knižce, protože ona od té typické survival, od toho božího námětu, protože ten námět je prostě boží, že máte ostrov a tam jsou trestanci odsouzení k smrti a postupně sledujete, jak se to tam kosí, to je prostě super. Tak mě líto, že trošku od toho ta knižka ustoupila, že nakonec šla jiným směrem. A tady tahle odbočka jiným směrem, kdy je to uvozovky na škodu, tak, to dneska budeme mít ještě u knížky volající. Každopádně tady uh, mě to mrzelo a já bych radši byla, kdyby se to víc drželo té vyvražďovací, vyvražďovací části nebo té vyvražďovací linky. Nakonec se to uh, ubralo trošku jiným směrem a i když to nahánička je, tak uh, po dočtení musím říct, že ta survival, jakože survival je to míň, určitě míň, než se... V prvopočátku vzdálo. Takže um, boží námět, ale v reálu je to trošičku jinak. Takže já bych radši byla za ten vývoj spíše vyvražďovací. Každopádně to, že ta knižka šla nakonec jiným směrem, tak. Uh, já neříkám, že to je špatně. To určitě ne, je to originální, ale prostě já sama za sebe, jakožto milovník vyvražďovaček, bych byla radši, kdyby se to drželo víc toho směru vyvražďovacího. Ale zase ten nový směr tam přinesl jednu zajímavou zápletku a ta zápletka souvisela s minulostí hlavní hrdinky. Byly tam nějaké návraty do minulosti a musím říct, že to bylo fakt jako mrazivé, až takové psycho. Takže tady tohle se mi moc líbilo. Takže za mě takové dva hlavní problémy, dá se říct, které s tou knížkou mám. Tak problém číslo jedna je teda, že to bylo um, méně vyvražďovací, než jsem čekala, že prostě nakonec to šlo trošku jiným směrem. A potom problém číslo dva je prostě poznat, že ta knižka je psaná pro teenagery. Jo, je to uh, takové. Uh, jemnější, odlehčenější, kdyby to prostě bylo psané pro dospěláky, tak by to bylo drsnější. A já bych byla spokojenější. Ale to mi potom vyhodnotila uh, ta další knížka, útěk <laughs> z pekla, takže uh, drsnou vyvražďovačku tady dneska doporučovat budu a z toho mám velkou radost. Každopádně, survival, i když třeba jemnějších survival mean survival, ale prostě survival si musíme vážit mezi knihami. Takže já jako takovou. Um, odpočinkovou survival, odpočinkovou teenagerskou thriller záležitost a bych tu knižku mohla doporučit, doporučím mi ráda, a jen se bojím, že nevídou další dva díly, protože v zahraničí vyšly tři díly, je to trilogie a bojím se, že v Česku ty další dva díly nevídou, což nesnáším, když nevíde další díl ze série a navíc v tomhle případě si ten konec o pokračování jako přímo říká. Takže za mě čtyři hvězdičky, hlavně za ten námět dávám ty čtyři hvězdičky. A jinak jenom taková poslední věc, že moto tady tahle knížky je Kill, Post, Repeat. Takže vlastně zabíj, postni to, zopakuj to. Takže zajímavá záležitost a doporučuju jako takovou fajn, milou, jemnou oddechovku. No a teď se pojďme podívat na to, co je naopak velice drsné. A za mě je to mimochodem taky nejlepší knižka, kterou jsem letos přečetla. Takže ano, tahle knižka momentálně nese ten titul Nejlepší kniha roku 2022. Třeba se to ještě změní, protože máme červenec, takže v podstatě polovina roku, ale zatím opravdu si to označení zaslouží. Je to útěk z pekla. Utěk z pekla. A to je knižka, která vyšla v originále v dubnu 2021 pod názvem Breakout. A na Goodreads má 3,73 hvězd a hodnotilo ji 200 uživatelů. U nás v Česku vyšla v dubnu 2022, to znamená přesně za rok od originálu. Vyšla o nakratoství Kalibr, má 278 stran a na databázi knih je ohodnocena 76% a hodnotilo ji 22 uživatelů tato knižka opravdu... Za mě nejlepší kniha roku 2022 zatím. Je to survival, je to čistokrevná survival, je to survival pro dospělé, je to neuvěřitelně akční jízda a myslím si, že by tahle knížka mohla bavit i kluky nečtenáře. Já jsem ji teďka dala Zdeněčkovi a ten je úplně hltá, už je za polovinou a strašně ho to baví. On teda už není nečtenář, on už je čtenář a z toho mám velkou radost, ale jo, v klidu bych jí dala třeba i jako dárek, příteli, tatínkovi, dědečkovi, uh, i těm, kteří běžně nečtou. Protože pan autor dřív pracoval u filmu jako scénárista. a je to strašně moc poznat. Ty kapitoly jsou krátké, neuvěřitelně dynamické a fakt to frčí. Takže tuhle knížku klidně i nečtenářům. Za mě má pět hvězd, zasloužených pět hvězd. A, a co se týká námětu, tak ten námět je prostě dokonalý. A my se ocitáme na východu pobřeží USA, kde je nápravné zařízení vězení Ravenhill, kde jsou. Um, tam, tam je spoustu vězňů, oni jsou tam rozřazeni podle různých kategorií, od takových těch nejlehčích případů, kteří i takto ale bývají vrazy a prostě šílenci, až právě po ty nejtěžší, kdy to jsou vyloženě tak psychicky vyšinutí lidé, že musí být pod maximálním non-stop dozorem ve speciálních podmínkách. Prostě to zařízení je plné Zlých lidí, ale takových těch jakože opravdu zlých, opravdu šílených zlých lidí. Je to teda věznice mužská, takže jsou tam mužští vězni. No, a v této knižce jde o to, že se na tu věznici žene hurikán, prostě je obrovská přírodní katastrofa a má to neuvěřitelnou sílu a jak to jde, tak to kostí všechno. A na tu věznici se to právě žene. No a teď ti dozorci jsou samozřejmě, jako chtějí si zachránit život, takže dozorci to místo opouští. Ale kvůli takovému nějakému pocitu, aby těm vězňům dali šanci, tak oni předtím, než odjedou z toho vězení autobusem, tak oni otevřou všechny cely. A protože kdyby je nechali zavřené tak je jasné, že všichni ti vězni umřou, protože ten hurikán na tu věznici prostě přijde a oni by se všichni utopili. No a když ti dozorci utíkají, tak prostě jeden z nich a, otevře ty cely, protože chce, aby dostali aspoň nějakou šanci ti odsouzenci prostě a, tak nějak lidsky nedokáže ty cely nechat zavřené protože to by bylo jasné, že všichni umřou takhle dostali aspoň nějakou nějakou šanci i když samozřejmě asi každý z nás si dokáže představit, že když otevřete celý tady těmto vyšinutým šílencům, tak sice někteří z nich třeba budou chtít o ten život bojovat, ale spíš dojde k obrovskému masakru, k čemuž opravdu dojde, protože si tam gengy začnou vyřizovat účty. A blížící se bouře je sice jedna věc, ale v podstatě všichni ti vězni mají naprosto zatemněnou mysl svým šílenstvím, prostě chutí zabíjet, chutí ubližovat, a oni když takhle se jim otevřou ty dveře, tak oni první, co udělají, tak začnou toužit po cizí krvi. Takže tam uh, opravdu bude docházet k naprostým masakrům, k naprostému chaosu místy. Je ta knížka plná krve a je plná šílenství a je to úžasně popsaný ten vhled do mysli šílence, do mysli psychopata, do mysli člověka, který prostě chce zabíjet, chce ubližovat a bylo tam spoustu takových jako fakt psychopřípadů těch vězňů a já to na té knižce naprosto miluju. Uh, nicméně ano, pořád jde o to, že ten hurikán se blíží a ta věznice je taková rozlehlá. Tím, že je tam strašně moc těch věznů, tak i ta věznice je rozlehlá. A je tam taková jedna starší část té budovy, která se jmenuje skleník. A ta by v podstatě měla uh, být schopna ten hurikán přečkat. Takže náš hlavní hrdina Jack a hlavní hrdinka Kýra uh, si dají jako takový cíl, že právě se musí dostat do toho skleníku, ale to pro ně znamená projít všechna ta oddělení plná šílenců, plná krve plná zabíjení, prostě musí to celé projít, celou tu věznici, aby se do toho skleníku dostali. A pokud jste dávali pozor, tak já jsem říkala, že je to mužská věznice, tak co nějaká kýra, to je holka. A máte pravdu, totiž kýra, a to je opravdu holka, jediná hlavní hrni, ženská postava této knížce, to je totiž dozorkyně a ona je chudák první den ve službě a oni tam na ní prostě zapomenou. Jo, tím, že je tam úplně nová, tak oni tam na ní zapomenou, takže ona tam zůstane s těmi vězni, což je taky naprosto šílené, jediná holka mezi takovýma prostě sama. Ale ona se, no, no s kamarádi je možná silné slovo, prostě potká našeho hlavního hrdinu a uzavřou takové nějaké spojenectví, že se teda společně dostanou do toho skleníku. Náš hlavní hrdina je Jack, který je teda vězeň, on tam uh, sedí za zabití vrha manželky a nenarozeného dítěte a má si tam odsedět 10 let. Což tady máme takovou tu vraždu nebo takový ten zločin, uh, nad kterým se každý z nás může zamyslet, protože uh, já třeba v tom vidím, jako jasně, zabíjet se nesmí, zabíjet se nemá, ale vidím v tom velké pochopení, protože se prostě pomstil za vraždu své těhotné manželky, což je naprosto strašné, protože v ten moment, kdy ona umřela a i to miminko v tom říšku, tak Jackův život přestal dávat smysl, on v tom už prostě nevidí smysl a touží jenom po pomstě. Takže jednoho z těch vrahů zabije a potom ještě zbývají dva vrazy a ti jsou právě teďka v té věznici, jo? takže tím, že se otevřeli ty cely, tak Jack začne toužit potom pomstit jako už kompletně a úplně a tím dokonat nějaké to, to své dílo, tu poslední věc, ve které vidí v životě ještě smysl. A to je právě ta pomsta. Uh, Jack je bývalý policista. Ten jeho příběh je tam pěkně popsaný, včetně toho příběhu té manželky. Ono je to všechno. Uh, hodně takové zamotané a ta knižka je překvapivá a začne vám to jako postupně odkrývat a myslím si, že na konci budete překvapení, protože tam je to tak jako různě zamotané a ta knižka má v sobě opravdu spoustu super prvků, které dohromady dávají úžasný koktejl, jo. Jak už jsem říkala, otevřené celý, psychopati všude, blížící se hurikán, teď hlavní hrdina, kterému zabili manželku a ti dva vrazy jsou vlastně v tom vězení s ním, takže on teďka začne hledat v té bouři, bude se chtít Pomstít. Jo, prostě boží, naprosto boží uh, věci. A jak už jsem říkala, Jack Akira musí projít všechna ta oddělení, která jsou plná chaosu, krve, gengu, vyřizování účtů a je tady spousta a spoustu psychopatů. Takže boží námět a hlavně boží provedení. A tady ta šílená situace je hlavně v těchto dvou bodech, že zaprvé fakt to počasí a voda, která vlastně neustále stoupá, no a potom ti vraždící šílenci, jo. takže tady jsou dvě věci, které fakt to strašně komplikují nějak tu cestu děkovi a Kýře a je to neuvěřitelně napínavé. Je to napínavé, je to akční, je to zábavné a ta knížka je si vyžná, je neuvěřitelně dynamická a rytmická fakt ten scénárista se v panu autorovi nezapře. A občas je teda pravda, že ty dialogy mi přišly, nebo dialogy, když byla přímá řeč a někdo tam jako něco říkal, tak mi to přišlo trošičku jak přes kopýra. Když ti vězni mluvili, tak mi to přišlo hodně tak jako podobně napsané, jako by to říkal jeden člověk, což na jednu stranu jasně jsou to vězni, A zase, když tam třeba jeden pan vězeň, kterému bylo snad 70 až 80 let, byl to fakt už starší pán, tak když tam mluvil zase takovým tím um, podobným stylem, tak jsem si říkala, ty jo, tak je to takové, jo, nebo že ta knížka uh, možná i mohla být delší, klidně, protože ona byla úžasná a je to asi to, že když čtete fakt jako knížku, která se vám strašně líbí, která vás strašně baví, tak se na jednu stranu asi přejete, aby třeba byla delší. No, takže, uh, takže tak, uh, každopádně ano. Ta knižka je opravdu krutá, krev je místy všude, a vrazy byly neskutečně psycho a místy mi to připomínalo očistu. Já jsem očistu už teda zmiňovala u té knižky Murder Trending a tady v tomhle případě mi to tu očistu připomínalo tou atmosférou. Tou atmosférou, a tím spodobněním, a stělesněním, zlá, šílenství. Je to prostě... Ta knížka je jako když sledujete očistu a... V tom filmu vždycky, jak je začátek té očisty, jak vidíte, jak oni prostě jdou do ulic s těma zbraněma, ty tlupy, někdo jde sám a vidíte prostě v nich to zlo, že chcou někomu oblížit a udělají to. Tak taková super atmosféra je i tady v téhle knížce. Takže fakt atmosféra alá očistá a to je obrovské plus pro mě. Um, takže doporučuju, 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 říkám, je to v podstatě kratší knížka, je to neuvěřitelně dynamická knížka, ale i ji rozhodně doporučuju fakt jako takový zábavný thriller, survival a myslím si, že bude bavit lidi, kteří mají rádi horory. Takže velké, velké doporučení. Tak a máme tu další knížku, která je takovou, řekla bych, že pořád horkou novinkou. A je to kniha Volající. A knižka Volající za mě má čtyři hvězdy. A pan autor Judy Barker, není česku neznámý, vyšla mu hlavně trilogie Čtvrtá opice, přičemž já jsem kdysi četla ten první díl a moc se mi to líbilo. Ty kapitoly denníku jsou nezapomenutelné, ale už jsem to pozapomněla, takže se těším, až si tu knížku přečtu znova a potom připojím i ty další dva díly. A potom ještě vyšla ve spolupráci s jedním panem autorem knížka Drákul. Volající v originále vyšla v prosinci 2020 pod Názvem o Colors Game. A na Goodreads má 4,22 hvězdy, hodnotilo ji 2624 uživatelů. No a v Česku vyšla v dubnu 2022, takže vlastně až uh, rok a čtyři měsíce po originálu. A na databázi knih má 86% a hodnotilo ji 139 uživatelů. Má 423 stran, takže je to poměrně pychlička, dá se říct. Tak. Námětem je ta knižka taky super. Máme tady rádio. máme tady rádio a v něm rozhlasovou moderátorku Jordan. Jordan dá se říct, že je taková hvězda celebrita. Ona je hodně populární, je hodně známá, dá se říct, že dospěla naprosto kariérního vrcholu, ale taky se musela hodně věcí vzdát, hlavně z osobního života, protože ona v té kariéře šla, dá se říct, že přes mrtvoli a uvidíte, jestli to myslím obrazně, anebo jestli je to fakt doslova řečeno. Uh, ona se spousty věcí vzdala. Uh, vzdala se například um, svého manželství, nebo spíš to manželství se jí rozpadlo. Nemluví se svojí maminkou, sice má dceru, Charlotte, ale to je tak to jediné, co jí drží v tom osobním životě nějak tak jakoby nahoře. Jordan má v tom rádiu svůj vlastní pořad. No a ten pořad je stejný jako ona samotná. Je takový drsný a nebere si absolutně žádné servítky. Ona, Jordan, jestli fakt něco nemá, tak nemá úctu k ostatním lidem. Ona. Um, je absolutně v pohodě, když třeba někoho zhodí. Ona je zvyklá na hejt, ví, že ji spousta lidí nesnáší, že spoustě lidem ublížila, ale ona to neřeší, nevadí jí to. Prostě ona si vybudovala tu svoji kariéru a v té jede. Ona je bezohledná. To je, myslím si, správné slovo, nebo spíš slovo, které mě osobně jí dost vystihuje. Je bezohledná a jede jenom na sebe. No, jednou jí do toho pořadu zavolá muž jménem Bernie. Bernie se na první pohled zdá jako takový prostě normální posluchač, trošku zakřiknutý kluk, ale on se jí zeptá, jestli by si chtěla zahrát hru. Což Jordan absolutně jako <laughs> spíš tak nějak počítá s tím, že si nakonec z Bernieho vystřelí, že ho zase nějak jako poníží, takže jí to přijde jako jo, tak zahrajeme si hru, ale vůbec neví, co ta hra bude obnášet a určitě, kdyby to bývala věděla, tak by do toho nešla. Do toho všeho se nám přimotá ještě Cole, což je další hlavně postava, je to policista a ten byl fajn, ten byl sympatický. Jordan jako takovou podle mě čtenář nemůže mít rád, protože ona je tak strašně protivná a tak strašně jako negativní, nesympatická, že podle mě málo kdo se k ní vytvoří nějaký jako kladný vztah, ale Cole ten byl fajn. On se vlastně k tomu všemu přimotal fakt úplně náhodou na začátku knížky a vlastně se k tomu uh, přimotal díky právě té bezohlednosti Jordan, kdy ona prostě... Tam nechala auto uprostřed silnice, uprostřed kdy všude byly zácpy a prostě šla. A to byla ona. Ona prostě jednala podle toho, co jí se hodí a absolutně neřešila, že tím třeba někoho omezí, že tím někoho zraní. Ona tohle fakt prostě neřeší. Jede si tvrdě na sebe. Byla na to zvyklá celý život. A ta knížka je od začátku neuvěřitelně čtivá. Mě to fakt vcučlo a nepustilo mě to. A hlavně první polovina byla úplně suprová za mě. A ty stránky mi mizely před očima. A ta druhá polovina, a, nebo spíš takhle, jak to říct, a, to jde o to, že ta knížka a, nakonec jde taky tak trošku jiným směrem, než jsem předpokládala. A šlo to směrem, který byl jako mega show. Jako mega tler, mega show. A ty rozměry jsem absolutně si nedokázala představit, že ta knížka se dostane do takových rozměrů. Byla to mega show. A ten námět je opravdu super, že moderátorce začne do rádia volat psychicky narušený muž, ale nakonec to fakt šlo trošku jiným směrem. ta mega show, jak jsem říkala, že se z toho vyklubala, tak ta mega show byla určitě originální, ale já osobně bych byla radši za skromnější řešení, pokud to tak můžu označit a co se pod tím velkolepým trlerem jako skrývá tak já to nemůžu popsat úplně přesně, protože už by to byly spoilery, ale řekněme, že to bylo plné bomb a plné takových jakoby opravdu propletených navzájem Věcí a figurovalo tam spoustu lidí a spoustu i takových jakoby, vysoce postavených lidí. Šlo to i tak trošku do politiky a v podstatě se odkrývala ta minulost Jordan, a potom pochopíte, proč to ten Berný dělá, a, a uvidíte potom, jak to dopadne. Mám tam nějaké takové. Minuska, nebo jak to říct, nebo věci, uh, u kterých si říkám, no, tak jako, a to právě pramení z té mega show, jo, například, že bylo to fakt uh, tak věrohodné, nebo to bylo trošku nevěrohodné, jak moc je reálné, aby se tady tohle stalo, jo, aby prostě, um, jako ten záporák byl vlastně vševědoucí, jo, jako, no, plus uh, nemůžu se obránit... Ano, nemůžu se ubránit tomu dojmu, že to bylo trošku přitažené za vlasy. Proto jsem říkala, že já spíš než tu mega show, tak bych byla osobně radši za, za to skromnější řešení. Taky mám trošku výtky k tomu konci, který bych si teda taky představovala jako trošku jinak, ale celkově tu knižku můžu doporučit jako takovou zábavnou, originální mega show. No, plus má moc hezký doslov. Takže volající, bavila mě ta knížka a fakt jako už jsem dlouho nečetla. Takový fakt jako velkolepý, hodně akční troller v takovém měřítku šíleném. No a poslední knižka, kterou vám tady dneska ukážu. A tak to je knížka Jasno lepo pod z Protože já jsem po volajícím měla právě chuť na nějakou knížku, která od které bych dokázala odejít, protože od útěku z pekla se mi odcházelo špatně, od volajícího se mi odcházelo špatně a přišla doba, kdy jsem měla tak jako hodně povinností, takových těch povinností, na které se člověk za stolik netěší, různé vyřizování za počítačem a práce a tady tohle, takže jsem chtěla něco, nějakou knížku, od které se mi bude dobře odcházet a dobře dohánět tresty a zároveň jsem měla chuť i na něco takového poetického a na něco, co by Řešilo vztah mezi člověkem a Pejskem. Takže jsem si vzala knižku Jasno Lepo pod stín z Hina, což ten název vám možná zní trošku zvláštně. Ona je to poetická varianta názvu ročních období. Knižka ode mě dostala tři hvězdičky a v originále vyšla v říjnu 2015, taky pod takovým originálním názvem Spil Simr Falter Vitr. A Na Goodreads má 3,69 hvězd, hodnotilo ji 5786 uživatelů. U nás v Česku vyšla v listopadu v roce 2016 u nakladatelství Odeon. Na databázi knih má 85 a hodnotilo ji 310 uživatelů. Celkem má 254 stran. A paní autorka je Irka a já jsem si celou tu dobu, co jsme tu knížku měli doma, což už je několik let, tak já jsem si myslela, že je autorem muž. Ale ne, autorem je žena, je to irská spisovatelka a je mladá a tuhle knižku napsala, když ji bylo snad, já teď nevím, no byla fakt mladíčka, já si myslím, že klidně mezi 20, 30, kolem 30 let. A, a ta knižka je taková velice, No, opravdu intelektuální, poetická, až se jako divím, že ji napsala tak mladá holka, ale potom na konci právě taky je super takový dovětek, je tam povídání o knize, takový doslov. A ten mi strašně moc pomohl, protože jsem si některé věci ujasnila. A daleko líp mi to všechno do sebe zapadlo. A celkově se mi to líbilo. Jen teda mi bohužel ten doslov nevysvětlil konec, který já jsem u téhle knížky úplně nepochopila. A to je jedna z věcí, která mi rozhodně vadila, že jsem ten konec nepochopila. Jo, je to konec otevřený, ale tak jako zvláštně otevřený, potřebovala bych, aby to bylo trošku více ohraničené. My tady v této knížce tedy pozorujeme dva naše hlavní hrdiny, a to sice člověka a psa. Člověk se jmenuje Ray, je mu 57 a je to osamělý člověk. On uh, žije sám v domě po otci na Irském pobřeží, uh, žil takový zvláštní život, například jako dítě, vůbec nechodil do školy, bojí se lidí. Uh, Jediní takový jeho společníci jsou knížky a čtení a fakt jako bojí se všeho živého. Ale jednoho dne právě se zblíží s tím pejskem a je to taková jako jediná živá bytost, která se nějakým způsobem otevře a kterou začne mít rád. On totiž ten rej jednoho dne jde prostě do útulku a vybere si tam pejska, kterému dá jméno jedno oko, protože on má jenom jedno očičko a ten pejsek byl týraný. Takže jsou to takové dvě osamělé duše a rozhodně ani jeden z nich nemá nějakou jednoduchou povahu, protože on ten basic jedno oko Sice má strašně moc rád reje, ale třeba na ostatní pejsky hodně útočí. A to právě se jednou stane, že napadne cizího pejska a ti hrdinové se potom vydávají na útěk napříč Irskem. A to je vlastně námětem i téhle knížky, že jednou dojde k problému a s obou těch hrdinů se stanou takový psanci, kteří začnou utíkat vlastně před světem, před společností a vy potom uvidíte, jak to dopadne. A to je právě to, Jo, že já vlastně nevím, jak to dopadlo, protože já jsem čekala různé konce, uh, byla jsem přesvědčena o tom, že ta knížka dopadne jako hodně špatně, uh, ale ona dopadla tak jako nijak, což mi prostě vadí, jo, takže já s tím koncem bohužel nejsem úplně spokojená. Uh, jinak, kdyby ten konec byl takový nějaký více jasný, tak uh, bych možná ty knížce klidně i zvedla to hodnocení. Ale takhle za mě má tři hvězdy. Ta knížka je zvláštní. Je velice zvláštní, nečte se úplně jednoduše. Já potom hlavně ta druhá polovina, tak tam jsem trošku bojovala, protože já jsem se fakt upřímně těšila na popis vztahu Reje a jedno oka. A počítala jsem s tím, že je to prostě odeonka, že to bude náročnější. Počítala jsem s tím, že se budu muset na čtení soustředit, že to bude takové hodně poetické, hodně lirické, ale ta druhá polovina v podstatě úplně ustoupila od toho vztahu člověk-pes a spíš se zaměřovala na odkrývání předchozího života reje, na jeho minulost, na takové jako tahání kostlivců ze skříně, na otevírání volavých ran a něco teda z tého minulosti mě i hodně překvapilo, to jako rozhodně musím říct, že to jsem jako nečekala. Každopádně ta druhá polovina byla fakt jako hodně, hodně lirická a Uh, taková, že to v podstatě byly jenom myšlenky, různé odkrývání takhle střípku z minulosti. A jako kapičku jsem se u toho nudila a musela jsem se k tomu čtení trošku jako nutit. A právě hnala mě ta vize, že chci vědět, jak to dopadne, uh, což nakonec úplně neklaplo. No, takže z toho konce jsem taková, mm, taková jako trošku rozpačitá. Uh, za mě hlavní důraz v této knížce není. Ten vztah. Reje a jedno oka. Já bych to dala až tak na třetí místo, až na takové odstrčené třetí místo. A když to takhle beru zpětně, po dočtení celé knižky, tak bych řekla, že paní autorka kladla hlavní důraz na a, popis nádherné krajiny, nádherné irské krajiny, což se jí teda podařilo úžasně, protože fakt ten popis je lirický, je poetický, je krásný. A pokud máte rádi přírodu, tak si myslím, že tahle knižka by vás mohla chytit za srdce, pokud máte rádi moře, což třeba mě napadá Nikolka Dumbierka, že uh, u té mi přijde, že by tu knížku opravdu mohla ocenit. Protože mi přijde, že tam právě v té knížce ta příroda a to moře obojí je popsáno tak nádherně, že by to bylo prostě pro Nikolku, podle mě. No a potom na druhé místo, potom tom popisu nádherné krajiny, bych dala ten důraz na poznávání minulosti a nitra reje. Přičemž v tom popisu krajiny je skryto v těch řádcích mezi slovy spoustu myšlenek o životě. Tak, tuhle knížku bych určitě doporučila náročnějším čtenářům. Čtenář, který očekává právě ten popis, ten příběh o pejskovi a člověku, tak si myslím, že by mohl z té knižky být trošičku rozčarovaný, protože uh, to je tam fakt podle mě až na takové trochu vedlejší koleji, hlavně v té druhé polovině. Uh, originální obálka vlastně vůbec tam pejska nebá. My tam pejska máme a celkově ta obálka se mi moc líbí, krásně tu knižku vystěhuje. Jenom jedna teda věc, že na té obálce ten pejsek se tváří spíš jako takový dejme tomu střední až větší, ale on byl malý, nějak pokotníky, jo, takže to úplně, to úplně nesedí, ale jinak ta obálka je moc hezká. Takže náročnějším čtenářům doporučuji. Já jsem ráda, že jsem si tu knižku přečetla, ale mrzí mě, že tam nebylo víc právě o tom pejskovi, plus teda ten konec, no. A my jsme se dostali na konec, takže Teďka jenom v rychlosti, co čtu, jak už jsem vlastně na začátku, a tak teď se k tomu vracím, říkala, tak čtu knížku Romeo a Julie s osvětimi, ale jsem už skoro na konci, myslím si, že dneska tu knižku dočtu. Já teda dneska budu mít takový hodně jako akční den a večery vlastně ještě stream, ale chtěla bych třeba potom před spaním ji dočíst, protože už jsem opravdu na konci. A ta knižka je úžasná. Já jsem teda taky kapinku měla problém se do ní dostat, protože ze za začátku byla taková neúplně čtivá, bylo tam spoustu cizích slov, cizích výrazů, ten úvod byl takový rozvláčný, než jste se vůbec dostali do koncentračního tábora, ale potom, jakmile, jste, jakmile se dostanete do osvětiny, tak uh, ta knižka jede. A je to teda literatura faktu. Nečekejte, že to je román, ono se to podle mě tváří trošku jako román ale román to není. Je to fakt literatura faktu. Je to o dvou milencích s osvětimi, Edek a Mala, které můžete znát třeba, já jsem je poprvé poznala z knižky Dívčí orchestr, můžete je znát přímo i z muzea v Osvětěmi, kde jsou ty jejich zapletené vlasy. Je to příběh nešťastný, je to příběh, který dopadne špatně, ale já stejně pořád, jsem už na konci a už je to hodně zlý, ale já pořád prostě doufám v dobrý konec, i když vím, že nepřijde. Tak já v to doufám. Jo, fakt, ten jejich, já ten jejich příběh miluju, já ho naprosto miluju. A ta knížka, ačkoliv ze za začátku byla taková hůře přístupná, tak teďka je naopak úplně úžasná, protože to krásně dává do souvislostí, odkazuje to na jiné postavy, je to, je to úplně super. Dala mi spoustu nových informací. Já vám potom další přečteno povykládám, protože uh, mám tady papírek plný poznámek, až ten papírek možná budu muset ještě rozšířit, protože fakt jako píšu poznámky v podstatě non-stop. A pokud se zajímáte o osvětím a třeba ještě víc o ten příběh Edka a Mali, tak doporučuji. Doporučuji a v dalším přečtenu povykládám víc. Jak jsem říkala, teda jsem teď poměrně na čtecí vlně, a za což jsem moc ráda, moc si to užívám. Ještě začítači ty horory a budu úplně spokojená. A jinak vám posílám pozdravy. Moc vám děkuji, že jste tohle video sledovali. Pokud byste mi chtěli dát nějakou zpětnou vazbu v komentářích, tak budu moc ráda. A moc vám děkuji, že jste mi teda věnovali svůj čas a uvidíme se zase velice brzo. Takže ahoj a celá naše smečka. Moc a moc zdraví. pa! pa.